Dobrý večer, víkend je v plném proudu a i sobota vám umožňuje vyhrávat ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře. Stačí, abyste tipli polovinu vylosovaných čísel a máte možnost vyhrát hlavní výhru. Každý den hrajeme až o 100 milionů korun a to je částka, která se určitě vyplatí na to, abyste vsadili pár kaček. Hodně štěstí! Je 21. března, na losování dohlíží státní dozor a notář a společně sledujeme 80 míčků, ze kterých postupně vylosujeme 20 výherních. A první královské číslo je 32. Dále 25. 70. 6. Pokračujeme číslem 58. 62. 42, 20, 3, už tu máme i číslo 56, 34, 53, 26, 16, 69, zapsat si můžete i číslo 75, 77, 55, 61 a ještě 8. Na závěr si dáme ještě šanci milion. Pokud máte vsazeno, tak věřím, že tyto okamžiky, těsně předtím, než se nám objeví výherní šestimístné číslo, jsou pro vás velmi napínavé. 754 972. Hru Šťastných 10 můžete hrát každý den, takže další nejbližší příležitost bude opět zítra.